blížence u posledních horoskopů roku 2015. Jsou sváteční, vánoční, u jezírka je zima, takže jsou z domova a možná nám do toho bude štěbetat tady pár ptáčků, který nám tady ještě zbyly. Všechno, co bylo nutné říct po obecné rovině, to jsem napsala vlastně do té anotace, takže můžu začít rovnou mluvit a vůbec nebudu mluvit negativně, naopak začátek prosince u blíženců nakupujte, tvořte, jednejte, komunikujte, pracujte, budete mít obrovskou invenci, budete mít fantazii, bude vám to dobře mluvit, budete mít štěstí a budete velmi výkonní, narvaný energií. Myslím si, že tohle to bude od toho 6. až vlastně do 10. To by mělo být takový příjemný období, ve kterém si myslím, že hodně blíženců hodně zařídí a vykomunikuje. Kolem 11. se toho trošičku pustíte všeho, to není úplně dobrý datum, nicméně bude to trvat pár hodin, čili žádný drama, žádná tragédie, nějaký karamboly, spíš by to mohlo být o tom, že byste kolem toho 11. i 12. mohli být lehce vyčerpaný a taky ne úplně dobře hodnotit to, co se k vám po verbální rovině dostává a i vy sami, ten váš jakoby projev by mohl být spíš ukvapený. To znamená, jestli budete chtít zrovna ausgerechnet 11. napsat někomu SMS-ku, co si vlastně o něm myslíte, tak si ji klidně napište a přečtěte si ji 13. a pokud s ní budete souhlasit, tak ji prostě odešlete. 13. už začne příjemnější období, je tam silný Neptun, což je velmi příjemný pro blížence, který potřebují ke svý třeba práci nebo koníčkům, fantazii, obrazotvornost, umět si představit věci, když jsou v reálu, tedy nějakou představu, jak bude potom vypadat, když se zhmotní. Je to příjemný i pro blížence, který potřebují popisovat věci, které si představují. Tedy i po rovině pracovní by se tohle některým blížencům ten silný Neptun mohl hodit. Je tam sluníčko, hezky se na ten Neptun dívá, je to docela příjemný. Potom přijde 15. ono to na to vlastně navazuje, 15. až vlastně celý týden bude super, protože tak, jak je tam ten Neptun nastavený, tak on vám tam zůstane, blíženci, ale ještě se k tomu vlastně přidá Venuše v hezkém postavení, Mars v hezkém postavení, Uran v hezkém postavení a ten Neptun tam vlastně zůstává, čili ono to bude o lásce, ono to bude o komunikaci, ono to bude o chuti dělat dobré věci druhým lidem a taky to bude o tom umět si představit, co by tak ten druhý mohl potřebovat, co bych pro něho mohla udělat a tak. Možná zbalíte pár kočičích konzerv, obdarujete kočičí útulky, rozdáte peníze žebrákům a tak podobně. Partnersky byste měli být taky velmi milí a to stejný by se mělo k blížencům taky dostávat. Lidi s vámi budou mluvit hezky a vy budete mluvit hezky s lidmi. A 22. přichází takový zásadní prosincový aspekt, který je velmi silný, velmi důležitý a to je vlastně zimní slunovrat, kdy v reálu to znamená, že slunce, který bylo doposavad ve Střelci, přechází do Kozoroha. A to je vlastně astrologicky zajímavý a astronomicky taky, přičemž u té astrologie je to o tom, že vlastně tu vládu si přebírá od Střelce, který je o Jupiteru, si přebírá Kozorov, který je o Saturnu. Ono vlastně pro všechny, ale současně i pro blížence to bude znamenat obrácení se směrem k Zemi. Jupiter je samozřejmě úplně odlišný než je Saturn. Saturn je ten neúplatný, ten neúprosný pán času, který vlastně dává tu zpětnou vazbu člověku za to, jak vlastně zasíval, tak teďka nic bude sklízet. A protože Saturn je všechno možný, jenom ne nespravedlivý, tak to bude spravedlivý. Vzhledem k tomu, že ty planety jsou tam vlastně i pro ten slunovrat docela dobře postavený, tak si myslím, že u blíženců začne Saturn těma dobrýma
kdy ti blíženci v minulém období udělali něco, co je správně. Čili první, s čím by měl Saturn přijít, budou ty odměny. Takový to, co jste podělali a on vám to vrátí, na to je dost času, on tam to slunce tam ještě nějakou dobu bude. A 23. se vlastně k těm docela příjemným, byť zvratovým aspektům přidá ještě Venuše a Uran a taky Jupiter a vlastně nám vytvoří takový období, který perfektně vychází vlastně na 24. i 25. prosince, kdy si myslím, že blíženci prožijou velmi hezký štědrý den. Bude milej, bude bohatý na takovou tu vzájemnou pozornost. Budete říkat hezké věci, budete hezké věci poslouchat. Po rovině rodiny bychom měli se snažit o to, a to ono by se vám to mělo dařit, aby ta atmosféra byla co nejhezčí. I blížencům se to povede a vlastně nám všem, i blížencům k tomu ty planety tak jakoby hezky pomůžou. To znamená, že pro 23., 24., 25. máme hrozně hezký takový příslib od těch planet, že by ty Vánoce mohly být pěkný. 25. je potom úplně ke vraku, vzhledem k tomu, že tam je opozice vůči sluníčku, který je tou dobou už v tom kozorohu, tak u blíženců, který mají hodně vyvinutý takovýto vnímání a hrozně jako kdyby nasávají všechny ty informace, tak by to mohlo vzít na sebe podobu takového, jako kdyby, i když je to pár hodin, 48 hodin, takového jako kdyby chaotického třídění, spíš netřídění informací a věmů a citových věmů, který se k ním dostávají, což by ten rak mohl hodit spíš do takové roviny emoční, kdyby se blížencům mohlo stát, že by si třeba sedli a prostě si prožili nějakou takovou krátkou depresivní záležitost, která ale nebude zase úplně dlouhodobá. První, druhý svátek, nebo druhý svátek vánoční a 27. už by mělo být docela příjemnější pro blížence. Bohužel nám na to navazuje ten nepříjemný aspekt jedinej vlastně v prosinci, když pominu toho 11., což je pár hodin, a to přijde od 28., kdy není to takovej horor, jako byl vlastně poslední týden v listopadu, ale bohužel tam ty planety nejsou úplně dobře postavený, nebo spíš jako by to jejich postavení není dobře, ono se na nich zase tolik nemění na těch planetách. Je tam Merkur, ten je tou dobou ve Střelci a je tam kvadrát na Mars, což není úplně dobrý model vlastně pro žádný znamení a v případě Střelců, teda v případě blíženců by to mohlo být hodně o tom, že vlastně ty věci, které říkají, dělají a který se k ním dostávají a který oni vlastně hodnotí, by získávali jinou podobu, než bylo původně myšlený, čili to, co vy přefiltrujete, nebude to, co třeba někdo řekl, a můžete být přecitlivělí na nějaké určité věci a reagovat přehnaně, anebo spíš překotně na tyhle. Bude to celý týden, vykašlete se teďka na to vyhodnotit věci pocitově a emočně, spíš se snažte přemýšlet, nehledě k tomu, že tím, že je tam vlastně to slunce v tom kozorohu, tak by speciálně blíženci se mohli dopustit toho, že by velmi špatně nějakým způsobem zacházeli s hmotou. Může to vzít samozřejmě na sebe podobu i nějaký krádeže, nebo byste mohli o nějaký peníze přijít. Nemyslím tím, že byste úplně jakoby špatně nakoupili, ale taky můžete někde nechat peněženku, tak si na to dejte pozor. Po rovině jednotlivců vlastně můžeme ty věci do určité míry ohlídat, abychom se jim vyhli. Po rovině celospolečenský, bohužel ty planety hovoří jasně o tom, že jestli je nějaký týden, který by byl nebezpečný z pohledu přílišného prosazování vlastních zájmů nad vlastně pocity ostatních, tak je to ten týden. Je to hodně taková jakoby výbušný období, kdy je to skutečně i fyzicky hodně o teple, o ohni,
úrovni, ale i o náhlých věcech, které nejsou úplně který nejsou očekávaný a který nejsou z pohledu společenského v pořádku. Tedy pokud můžeme, tak se blíženci ohlídejte, co říkáte komu a spíš nehodnoťte ty věci emočně, abyste prostě potom nějak nezareagovali. Po rovině celospolečenský to bohužel ovlivnit nemůžeme. V každém případě si myslím, že přežijeme a to znamená, že tím pádem se to týká i Silvestra, tak bacha, ať se někde nezdržujete kolem rachejtliček, dávejte si pozor, až budete rozsvěcet vánoční stromeček, ty prskavky a tak podobně, aby z toho nebyla vypálená díra v koberci. Po zdravotní rovině je to jednoznačně u blíženců od druhé poloviny prosince o hlavě, tedy blíženci migrenici, blíženci, kteří mají třeba nízký tlak nebo vysoký tlak a tak podobně, tak si prostě dávejte bacha. Zase je to jenom druhá polovina a tak samozřejmě to nebude každý den. No a já už vám popřeju jenom krásný štědrý den, hodně štěstí do nového roku, užijte si Vánoce, buďte šťastní a uvidíme se snad